Mám tady takový zajímavý tip na tuhle tu klíčenku, protože klíče během jízdy začnou odírat tady to místo kolem toho zámku nebo při tankování oblast té nádrže. Ten lak a tahle ta klíčenka je perfektní v tom, že samozřejmě za jízdy chrání klíče, které jsou schované vevnitř, tak se nebudou odírat. To samé při tankování. Prostě nebudou se třít o tu nádrž. Ta klíčenka je vyrobená z nějakého neoprénu. Je oboustranná, tady je jakoby červená, bílý písmo, a nebo když se to nějakým způsobem třeba poškodí, odře a tak dále, tak z druhé strany je černá a bílý písmo. Ty klíče jsou tam schovaný, mám tady takhle ten hlavní klíč, který používám pořád, a pokud potřebuji vytáhnout jiný klíče, tak jenom takhle zatlačím a tyhle ty si povytáhnu. Takže tady mám klíč na kufr, na top case, na givy, na zámek, řetězový zámek a na zámek na brzdu, na kotouč. Takže si myslím, že to je docela šikovná věcička, takhle stosková a je to paráda. Neničí to lak. Super tip.